Dneska si myslím, že jakoby my ten bod jakoby bereme tady z Bidžova, protože domácí nemají vůbec špatný mužstvo. Mladí kluci běhaví, který vůbec nám nenechali ani 1 metr volného prostoru. První poločas si myslím, že dokonce domácí byli lepší, měli tam šance, který neproměnili, a to si myslím, že rozhodlo vlastně ráz utkání. Kdyby vedli 2-3-0 možná, tak my se nemůžeme vůbec nic říkat. Jo? My jsme tam dělali jsme tam chyby v posouvání, kde vznikaly ty díry a mezi tím vlastně dostávali ty kluci jakoby balony. A v kabině jsme si to řekli a myslím si, že do druhého počasu byli to úplně jiný mužstvo. Jo, já si myslím, že zase druhý počas jsme byli daleko lepší my, domácí neměli vůbec žádnou šanci, žádnou střelu, my si na konci měli 1 střelu, kterou byl nád, a zase naše šance taky neproměnili, takže si myslím, že zápas skončil s pravidlou remízou a my ten bod takový bereme. Jo. Přijeli jste sem jako lídr tabulky, schází vám někdo v základu? Jo, to je dobrá otázka, ale to prostě... jsem tady krátce, nebo trénuju dlouho, tady jsem jakoby krátce, a že jsem nezažil to, že nějaký mužstvo, kterýkoliv mužstvo má po 6 nebo po 7 zápasech 5 červených karet, jo, ale to zase neříkám to, že my hrajeme nějakou tvrdě, to je prostě přemíra snahy, jo, a pak se to prostě nakumuluje a bohužel, jo, že dneska nám tam chyběli 2 hráči, hlavně jakoby stopeři, a sám jste i možná viděl, že jsem musel vlastně reagovat v polovině toho druhého poločasu, kde jsem musel útočníka na stopera a ten to naštěstí zvládl. Takže teď naštěstí jsme to ustáli bez červený, ale na konci jsem tam měl trošku jakoby obavy, jo, že tam... Já myslel, že jste panu rozhodčímu řekl, hele, už máš žlutou, neblázni, už nemáme na to, aby jsme tady měli dalšího červeného. Viděl jste, že už měl v ruce žlutou? Viděl jsem to. Pro hráče, který žluté měl? Viděl jsem to, tak říkám, zatrnul mi a samozřejmě ten kluk, který vlastně dostal CRS jako v kabině od nás, ode mě i od kluku, jo, že prostě my jsme si něco řekli a zase nebylo to nic jakoby zákeřného, ale je to hloupá chyba, jo, toho kluka, když si neuvědomí, že na ofenzivní polovině prostě stáhne, nebo že jde ze žlutou kartu do nějakého rizika. Jo, že říkám, my si na to musíme dát pozor a jestli chceme hrát jakoby na špici, my si chceme varovat spodních pater tabule, chceme hrát na špici, tak první 7 kol se nám povedlo, myslím si, že to nikdo nečekal, že budeme, já nevím, po 6 kolech na prvním místě, a my si to pořád užíváme. Jakoby, jo. Tak to je v pořádku, to máte sebedůvěru. Já když jsem viděl pana rozhodčího, když jsem tady viděl, jak se rozcvičuje, jsem říkal, dobrý, ten tady už jednou pískal velice dobře, já si to můžu dovolit. Za mě velice špatný, slabý výkon. Jestliže na fačru mají málo rozhodčích, tak si myslím, že bohužel teda hráči se budou muset smířit s tím, jak ten rozhodčí píská. Ještě mám jedno příjmení v kapse, ale pamatuju, když jsme hráli ještě před 2 lety, bylo to na konci sezóny, Brandis taky byl napadáka, Bíčov taky, tam přijel pan Pilný z Trutnova, co si budeme říkat, pan Pilný tam pískal penaltu, která za mě vůbec neměla být, ale dobrý, teďka vy jste teda tam krátce v Brandisu? Já jsem tady rok, já bych vám dal tu otázku, jakoby, jo. Můžete se rozhodnout? Já se nebudu rozmluvat, jenom můžete odpovědět. Je to ono to jakoby těžký, ono je těžký to, že ty rozhodčí pak nevím, kdo to má jakoby zapotřebu, ne? Ty kluci jsou to lidi a teď vlastně tady máte lidi tady na tribuně a cokoliv se jim nelíbí, cokoliv se písne proti tomu domácímu mužstvu, tak prostě reagujou. No? A teď si vemte, že ty kluci, ty rozhodčí chodí do práce, jo? Souhlas. A přijedou sem, o víkendu, jo, něco na to mají, OK, jo, něco to mají od fačů, něco na to mají, jdou sem a musí udržet zápas a teď na něj tlak jakoby z domácí lavičky, z zastojící lavičky, jo, od diváků a rozhodčích je málo. A jsou to lidi a nemůžou, když něco pískne, už se nemůže zvrátit. To může přece, ten člověk může vzít ruku nahoru dát, omlouvám se, chybně jsem to vyhodnotil, nesoustředil jsem se na to, mají komunikátory hoši a jako myslím si, že některý rozhodčí OK, některý super a některý prostě na to nemají. Já za mě můžu říct, jako nemají, no, prostě jsou to lidi a rozhodčích je málo a prostě píská. A já jenom ještě jednou povím, není to o rozhodčích, je to o těch mužstev, jak prostě hrajou. Jo. Jestli OK, jestli si někdo myslí, že někomu tlačí,
no, tak se s tím musí smířit prostě. Je to těžký, já jsem taky hrál x let fotbal, vím, co to obnáší, ale stejně si nic nezmůžete, písne a stejně už to nevrátí. Prostě. Ještě se ptám, minulý rok jste působil už v Brandýsu, protože jste hráli Bčko. Ano. Jak to tam vypadá porovnání Cčko, Bčko? Kvalita? Musím říct, že nemůžu porovnat jakoby teďkom, protože byl jsem tam na podzimu a neviděl jsem zápasy, když tady byl Benátky a do toho vstoupil ještě, pomozte mi. Ústí nad Orlicí, jo, tak ty možná byli, to jsou kvalitní mužstva, který... Benátky souhlasím, Ústí to má jasně svým systémem udělaný. Nemůžu mluvit, jo, teď prostě se to jakoby vyločilo, ale myslím si, že v tom Bčku je to kvalitnější, jo, myslím, že je to fakt kvalitnější, protože ty kluci, je tam Praha, jo, a to je prostě základ, jo, tam máte ligový týmy a hlavně máte tam akademie těch mládežnický a teď najednou ty kluci, kde budou hrát, jakoby, jo, tak OK, nejlepší hrajou v druhé lize, ve Spartě, ve Slavii, další, ty se nechytějí tam, tak jdou do třetí ligy, další jdou do těch diviz, jo, a ty kluci hrajou do lesnickou ligu, vy sami víte, máte tady dobrou mládež a za mě to je jakoby super, jo, že vy máte kde brát ty lidi, že nejste jako... Tolik peněz nepotřebuje se. Nejde o peníze, jo, jde o to, že nejde o peníze. Vždycky až poprvé jde po peníze a po druhý taky. Dobrý, tak jdeme. Jasný, já to beru tak, že prostě vy tady máte svůj klub, jo, a máte odchovance. Jo, máte to, že ty lidi, vlastně ty kluci jsou tady odsaď třeba, rozmezí 10 kilometrů, přijou lidi na ně, jo, rodiče, babičky a tak dále. A proč to ty kluci hrajou? Protože hrajou to proto, aby pro ty diváky, aby se chodili. Jo, nehrajou to prostě, nebo nechci říct, že nehrajou to pro sebe, ale prostě je to pro ty lidi, aby jsme ty lidi se dostali na ty hřiště. No, takže prostě za mě klobouk dole to děláte a dobrý. Já jsem jim chtěl říct, že Bičov nepotřebuje toliká peněz jako některý manšafty, které potřebují si ty hráče koupit. Ten hráč, když je z té akademie, tak nestojí 30 000, myslím. Jo, souhlas, no. Jo, také to taky beru. Pane trenére, díky. Za upřímná slova, ať se daří. Jo, vám taky a uvidíme se příští rok. Snad jo, ne? Jo, určitě. Ať se daří. Vám taky, jo, díky moc.